elegantní hodinky GES 2TV 0335L2. Hodinky jsou vyrobeny z odolné nerezové ocely se zlatou povrchovou úpravou. Hodinky jsou velmi výrazné díky čirým krystalům svarovsky, které jsou použity na lunetě, tak přímo v ciferníku místo indexu. V ciferníku můžeme vidět i tři malé číselníky, které nám ukazují den v týdnu až 24 hodinový cyklus. Vodotěsnost u těchto hodinek je symbolická a to 30 metrů, což znamená, že hodinky jsou odolné proti vlhkosti. Skličkou u těchto hodinek je minerální. Pohon je zajištěn bateriovým strojkem kvarc. U je použita pojistka proti samovolnému rozepnutí.